No, bylo to, včas jsem věděl, že mám tenisový zápas těžký s Michalem Hrdličkou, tak jsme chtěli jít na pivo, hold budu muset jít až po pořadu, takže jako, ne, ale musím říct, že jdu rád, já takhle ty pořady mám rád. Nevím a jsem rád, protože já mám rád live, když to jde, protože je takový bezprostřední a protože už jsem byl hodněkrát takhle hostem takovýhle talk show a tohleto, tak jsem docela, bych řekl, že i ostřílený a těším se. No nevím, taky bych ho trošku jakoby profrustrovával, protože vím, že Tomáše Řepku, já jsem tady druhý fotbalista a z Tomáše Řepky udělal trošku takovýho to, ale myslím si, že já jsem těžší kalibr a jako bych mu to trošku jakoby naznačil, že bych ho trošku uzemňoval, on to má rád, chtěl bych, aby byl v opačném gardu, než jsme vždycky my. Nemám, můžu vám říct, že jsem takový klidnej, až moc klidnej. To není nikdy dobře, já když jsem trošku nervóznější, tak je to lepší, ale myslím si, že no, až bude plno, tak to bude zase o něčem jiným, ale mám pocit, že to zvládnu.